Svatební den patří k těm životním událostem, který se na celý život vryje do vašich pamětí a který váš život od základu změní. Přišli jste dnes, abyste formálním obřadním úkonem potvrdili svou lásku a touhu jít životem společně. Podepíšete tak nejhezčí lidskou smlouvu o vzájemné toleranci, úctě, touze dávat ze sebe to nejlepší ve prospěch toho druhého. Vám, pane ženichu, chci připomenout, že svým dnešním slibem se zavazujete být ochráncem, rádcem a pomocníkem dívce, kterou milujete. Na vás, jako muži, především spočívá tíha zabezpečení rodiny a vytvoření domova, který bude záštitou před různými nástrahami a nepřízněmi života. Vám, slečno nevěsto, chci také připomenout, že úkol ženy v manželství není lehký. Žena naplňuje rodinu krásou a citem, je ochránkyní rodinného štěstí a tepla. Na vás bude záležet, aby společný život byl krásný a harmonický. Skloubit povinnost manželky a matky není jednoduché. Táží se vás, pane ženichu René Vargo, zda vstupujete dobrovolně do manželství se zde přítomnou slečnou Ivetou Liškovou. Ano. Děkuji. Přeji vám proto, ať nejen dnešní den, ale i všechny další, které budou následovat, dokážete navzájem naplnit v klidné a vyrovnané shodě.